Ahoj lidi, tady Hornet.cz, tady vás u dalšího videa z Tanku Online, tentokrát herního. Jak asi víte, poslední tři videa se mi tak nějak nepovedly. První, což byl otevírací, tam jsem tak nějak udělal vyšší zvuk, což vlastně podělal celý video. Další video jsem měl příliš puštěnou na hlas hudbu. A třetí video bylo vlastně o ničem. To vyšlo vlastně včera. Důvod, proč jsem vlastně o víkendu nenatáčel, je trošku jiný, než jsem možná říkal. Je to hlavně kvůli tomu, že o víkendu byl Ultra Music Festival a já se koukal na livestreamy. Reálně bych tam klidně šel i živě, ale prachy nejsou. No, nevadí. Ano, je to taky i kvůli práci, ale to je jedno. Jak asi, ano, hádáte, je úterý. A ano, jak hádáte, dneska se otevírají kontejnery, ale já... Chci s váma tak nějak udělat to, že uděláme nějaký mise spolu. Nebo aspoň, aby vy jste to viděli, protože hod herní videa po otevírání kontejnerů tak nějak ode mě stojí za hovno. Tak jdem na to. Máme 6000 krystalů, což je hovno, ale tak nějak, jak jsem ukazoval, jsem se něco upgradenoval. Jdeme na to prostě. Žádný blbý keci, já si změním tady klávesnici. No, tak tohle bude prdel. Tohle bude prdel. Jo, tak... Aha, tady jsou nějaký malý levely, nevadí. Jim jdem nakopat prdele. Doufám, že tohle video nebude zas nijak zhoršený, protože jak jsem před týdnem otevíral kontejnery, tak já mám pocit, že to možná i smažu, protože mně se absolutně to video nelíbí. Takže, máme na sobě, ne, toto není Kentaur Kid, není to Kentaur Kid. Nemyslete si, že toto je Kentaur Kid, protože není. Máme na sobě ochranu Kodiak TC, kurva. Tohle není dobré, toto není dobré. Hop, mrtvej, paráda. Ty jo, jak ty můžeš ještě žít a kurva. Hop. Au. Co to do prděla? Ok, nechápu trošku. Ne, nechápu. Tak jsme asi v prdeli. Jsme si zase vybrali skvělý tým. Ano, hádáte správně, úplně na hovno tým. Ne. Jako zůstal bych tady, ale... ještě před chvilkou, když jsem tam přišel, tak to ještě za něco stalo, jenže... Tohle je už absolutně v prdeli. Takhle v prdě, když se to dostane, tak vlastně mapa nemá žádný smysl. Jo, jsem bychom mohli. Někdo mi v komentářích u předminulého videa psal, že bych chtěl vidět, jak hraju s Shaftem a Mamutem. Nevím, jak se jmenuje, už jsem zapomněl to jméno, každopádně. Tady to máš. Sakra. Jo, proč zrovna to Rio někdo musí obsadit. No. Jo. Je napísaný v prdeli, což znamená, že 3 minuty za náma. Paráda. Takže... Tam se asi nedostanem, ne? Tyjo, on někdo ještě hraje kolo, či ne? Aha, to je CPčko a ještě Space Mode. Tak to pak jo. Jako mám na to, abych se tam přihlásil, nechcem. Nemáte tady... Tyjo, tady jsou dokonce 3 masakry. Tyjo, tak to ne. To jsem zatím teda dlouho neviděl. Já to vidím, že počkáme, než se tohle uvolní. A ne, nebudu tady 4 minuty mluvit do bandikamu jak Magor. Ne, nebudu. Takže teďka skončila jedna masakr. A pokusíme se přihlásit do minulého. Karbok, aha, tak to s tím jsem nedávno hrál. No. Takže. Jsme s Karbogem. Tyjo, on má ještě větší ochranu, já to se ze mě prdil. No. Ty teda hezky utrácíš. Ty máš M3. Tyjo, co ty máš za M3? Mrtvej, no. Zaváhal jsem, což... Jo, ty máš originál Mary. Každý jeho takovýho člověka. Ty jo, tady dokonce Jaguara. To ne. Ok, takže co máme vlastně za mysl? Zabít 60 lidí, 500
experience a rychlosti získat, no. No, to snad bude něco z toho easy, ale nevím. OK, umřel. Což je dobře. Kde jste, hovora? Tyjo, to je někdo má legendky, to ne. Jo, ne, jo, jo. Ten bych si nekupoval, protože on je tak nějak na hovno. A i pokud bych si ho koupil, tak bych radši nepoužíval s hornetem. Trošku je to taková sebevražda malá. Já jestli jdu, tady někdo skulil. OK, trošku to tady začíná... co ty prosím tě děláš? Co tady do prdele děláš? No comment. No comment, tohle nedává smysl. Karbok tady aspoň... Cože ty z někoho zabil, jak jsi z někoho mohl zabít, když tam nikdo je byl? Hm, anebo jsem googlej, anebo to mám googlý. Hm, možný o všechno. Takže kde... Sakra, zase jsem omylem odpálil. Jaj. OK. Kde jste? Já jsem zas na téhle straně. To je zrovna tahle strana není úplně dobrá. Ty máš originál Jaguara. Což je parádní. Druhý tým se na to očivně už vysral. Nikde nikdo. Kolik vás tam je? Tyho, víc a víc. A všechno jste malý levely. Aha, tak už mi to tak nějak začíná dávat smysl. Se nás bojej. Budu se muset přesunout jinam, protože tohle nejde. Na tenhle pahorek se přesunem, snad na to ně... Tyjo, najednou začnou chodit. Jo, to je ze mě prdel. Tak oni najednou začnou chodit. Umřli. Nevím, co si myslel ten chlapec s M1, ale... Trošku má asi velký ego. Sakra, já neumím střílet. No, co se dá dělat. No, teď jsem sice dal celkem slušnou ránu, ale... Šube to líp, kurva. Aha, tak to jsem podělal. To jsem hodně podělal. To jsem podělal tohle. Tohle jsem hodně podělal. Ah, shit. Tohle byla hodně velká chyba. Tohle bylo nejhorší, co jsem fakt mohl udělat. Tohle bylo hodně blbý. No, jako nevím, k čemu tady máš Mary, protože tato ochrana tady je celkem na hovno, ale OK. Já se ti tu sem tak nějak naseru nenápadně. Snad, jo vlastně, já sem moc nechodím zrovna. Tohle je blbá strana. Oni se téhle straně zase začali vyhýbat, nebo co? Aha, ono jich je tam málo. To pak chápu. Shit. Kámo, to není dobrý. Pápa, mě se hezky v pekle. No, to by dáme. Dali jsme ti? Ne. Aha, paráda. Tomu teda říká... Tyjo, tak ty tady odstřeluješ sem jedničko, to seš dá dobrý. To ti teda řeknu. Aha, já vidím za skulový. OK. S těmahle malejma levelama se nebudu srát. Tak ty jsi měl fakt tutově M1 a M0. Jako nevím, ale tohle... Cože?
Taky bych chtěl být takový frajer a mít tady M3 a M1. No prdele. Kam to já zaslezu? Jo, teď najednou dostali drzost, paráda. Vzhledem k tomu, že jejich šafty nejsou zas tak dobrý. Teď se stačí posadit sem. Průměrně reagovat a myslím, že pohoda. Teď jsem si vzpomněl, že z tohohle pohledu mám pohled sem taky do prdele. A já na to nemohu myslet dřív. Ach jo. Dobrý, mrtvej. Joli, a to je kdo? Jo. Aha, tak. Chlapec s Legend kitem. Je na tom nějak dobře. A mě tam někdo odstřeluje. Aha, 30% ochrana, paráda. Zas hovno vidím. Očivně špatně draguju, neumím dragovat asi. Do prdele, jaký kokot mě tady vzas odpaluje? Jo, to mě zas odstřeluje tam ten. To je vidět. Na hovno tohle, to nemá žádný smysl. Nemá žádný smysl tohle. To nemá žádný smysl, já na to seru, tohle není. Není pro mě. Beru si tohle z toho, protože tady sice mě zabijou snadnic, ale šance na nějaký úspěch je možná trošku vyšší. Už jenom kvůli tomu, že ten Hornet je v celku rychlej. Au, někdo mě trefil, nevadí. Jestli na mě nemá celkově zamířeno, tak asi pohoda zatím. Dobrý. Takže, komu tady dáme? Dáme tady někomu? Do prdele. Co to do prdele bylo? Tohle jsem teda nepochopil. Ale okej. Ty dostaneš... Aha, ty jsi se radši zabil. Darfil jsem někoho, ne. Hod trávě jak nasráno. Do prdě, proč je tady těch šaftů tolik do hajzlu? Já nemám ochranu proti šaftu, bohužel nemám. Já na to nemám prachy. Ach jo, to je v píči tohle. Začnu přemýšlet o tom, že si za chvilku vezmu Thundera a seru na to.
Do prdele! To je debil retardovaný. Tohle je tak retardovaný tým tohle, do prdele. Teda minimálně tam ten kokot. Noob zasraný. No tak on tady, aha, už chápu, on tady má nejhorší délku. Tak si myslí, že tím svým malým IQ něco dokáže. Tak už pak chápu. Ok, tak si jdeme aspoň trošku nacvičit skilly s Thundrem. Který trošku jsou slušný. Sice ne excelentní, ale nevadí. Au. Dobré. Teď jestli nás ten další šaf netrefí, paráda. Sakra, netrefili. Ale nula nás trefila. Paráda. Paráda toto. Můžem se radovat. Dobrý, paráda. Tohle jsme tak nějak zvládli slušněji. Ty vás tady tři prdele. Tak jako mám proti vám šanci, jenže jste tu dva. Takže moje šance automaticky padá. Teď se snížilo ještě víc. Dobrý, zabili jsme. Aspoň trošku nám... Jinak asi jste si toho nevšimli, každopádně tím, že jsem si koupil tam ty dva kity, tedy Kentaura a... Aha. Tak já si vezmu zase takovou debilní pozici a ještě chcípnu. Paráda. To jsem teda dobrý. Takže. Natáčím 18 minut. Pokud by to vyšlo, ještě natočíme z jedné mapy, ale to je tak všechno. Opět parádní. Dobré toto. Ty vás je tam tři prdele, to ne ne. Kolik vás tam sakra je? Čtyři asi, ne? Ne. Ale je to celkem dobrá zabíjírna. Kurva. Tak jsem nějak v pasti asi. Dobré. To jsme nedali. Kde jste? Tady je jeden. Tak smůla. Takže nic moc, ho tady je až moc šaftu. Takže 19 minut natáčíme. Tak se ještě pokusíme o něco s šaftem. Jako nevím, jestli to má vůbec nějakou cenu. Jo, já zapomněl, já zaslezl. Jo. Zapomněl jsem zase, lezu i nudy.
mrtvej. Tohle byla skvělá rána. Tak tentokrát se budem snažit být trošku víc neviditelný. Což přes ten laser, který tanky do hry dali před pár lety, moc nejde. Což je bohužel pravda. Kolik vás tam je? Já, tolik. Dobrý, jo. Paráda. Ty, já už nevím ani co mám říkat. Chudák. Zajímavý, že nedávno jsem měl podobnou vlastně výbavu té jeho. Sakra, zase nestíhám. Tak. Palagol. Ano, nechci ho. Ty jo. Kdože ho chytil? Tank 2... Jo, on je u nás. Pomalu to vypadalo, že to chytila tady se dá, ale... Ne, nestalo se tak. Jo, my jsme zrovna na té špatné straně, ze které se... Od těch zábran špatně střílí. Tak tady to mám rád zrovna. Ty jsi ještě vezmeš jen nulu, ty jsi dělá dobrý. Ty jsi jiný frajer. Ty jsi teda jiný frajer. Počkat. Já zapomněl, že tady máme misi s těma... Počkat. Co to je? Repair kitboxes, tyjo. Já myslel, že... To ne. No tak jako s repairama to bude trošku těžší, to bych musel jít na Highland. A tam dělá ty syru. Tady nikdo. A pokusíme se získat na nějaký repairy. Přitom utratíme nejvíc pekelné věci světa, tedy speed boosty, který doufám, že dneska už nedostanu. Protože já fakt z minulýho týdne jsem úplně zklamaný celkem. Ty, on má taky M0. Vám fakt jebe. Co, na čem prosím vás jedete? Jaký demenci na... Jo, vlastně, možná, že jste malý levely. Tím to možná bude způsobený. A nebo jste absolutně retardovaný. Což asi bude taky realita. Sakra, já se nedostanu ani na kopec. OK, jdem asi na jinou mapu. Kolik jsme udělali expo? No. Musíme dát jeden repair box, takže bych to viděl, že si vezmeme tady tohle. A půjdeme na nějakou jinou mapu. Highways. A sakra. Začíná moc pozdě. Kde je velký, takzvaně velký prostor pro ty... To je moc těch map, kde padaj, kde je víc těch spavnů goldů a ní. Ne, goldů! No co mi budou goldy. My jsme spavny repair boxu. Zkusíme to tady. A sakra.
Ale vidím úplně dobře. Sakra. Dělej, běž do prdele, sakra. Já se do tebe ani netrefím. Tady je jeden spawn, ale k tomu se asi nedostanem. Dobrý, zabili jsme tebe aspoň, sakra. Hip me. Aha, tak to, tímhle jsem si fakt spečetil osud. Ještě mě zabije Railgun ze zadu. Dobré. Dobrý, zabili jsme tě. Chcípni, chcípni, chcípni. A kurva. Juj, vás tady je teda. Au. No tak jsem v píči. Doslovně. Je tu někdo? Je tu někdo retardi? Jo, někdo umí střílet. Au. Ok, já se budu muset reagovat životy zas. Sakra. Zase můžeme střílet. Dobrý. Zabili jsme ho. Aspoň tak. Sakra, šaf tam je. Kurva, to není dobrý, to není dobrý. Yes, tebe jsme zabili. Paráda, tohle video možná bude trošku další, protože... Ty jo, ok. Tak to s tímhle jsem úplně zase nepočítal. Ano, je sice jasný, že já tady draguju, což pro většinu lidí není úplně reálný. Teda pro mě to taky nebylo moc reálný. Dík. Au. Sákra. Nevadí. Dokud máme nad 0,98, tak myslím, že se to dá. Pak už vlastně to pro mě ztrácí význam. No, myslím, že my si očividně neuděláme žádnou. Což je teda smutný. Minimálně jednu, o jednu jsem stál. Au. Sakra, jsi dej, prosím, bych o život. Dobrý, děkuju. Kde jste, kde jste? A, tady je někdo. Sakra, asi jsem netrefil. Juj, tak tohle byla pěkná rána teda. Chcípni, chcípni. Sakra, teď jsem se netrefil. Oh, shit. To je zas kdo, a kurva. Tak jsem asi v prdeli. Au, no, nevadí. Sice vyhráváme jen tak tak teda. No, myslím, že vám bude celkem jedno, že tohle video bude mít nad půl hodiny, aspoň se budete mít na co koukat a já jsem v poslední dny úplně unuděnej z toho, že se nemá na co koukat teda. Já myslím, že... Mami. Takže asi tak, protože jako sleduju sice celkem dost youtuberů, ale většinou toho moc natáčej. Sakra. Střílej tam, kam máš. Jo, dobrý. Tak tohle se mi povedlo tentokrát, po dlouhý době zas něco. Sakra, teď ne teda.
Juj, tak tohle byla hezká rána, tohle se ti povedlo teda. Tohle bylo úžasný. A teď zas chcípnu, ne? Aha, já si omlem dal za životy, no takže... Do! Fuck! Tak, tohle není dobré. Aha, okej. Okay. Tyjo, my máme dokonce, my jsme tady skoro nejlepší killeři. No, jako kdybych měl shaft, tak by to asi šlo líp, ale... Nevadí. Aspoň se trošku naučíme s tím Thunderem. Aspoň trošku, když jsme si už kvůli tomu koupili celý kit, tak jako, proč ne? Tyjo, paráda. I'm happy, fucka. Aha, zase moblem utratil další double damage, teda double damage, to asi těžko, teda tu trácím. Umři, vole. Dobrý. Tak nějak mi to... A kurva. Okej, okay, no. Myslím, že... Ne, 40 ne. To je sakra dlouhý. To je sakra dlouhý. Máme jednu misi. A ah, yes. Dobrý. Máme jednu misi, takže myslím, že bychom tohle video mohli ukončit. Já... Do prdě. Já možná tuhle mapu asi dokončím. Ale asi bez vás, protože... Nebo vám pak nebo za klidně 4 minuty se ozvu. No, že by se něco výrazně změnilo, ani ne. No, vlastně se to spíš zhoršilo. Sice tak nějak, no, teď jsme to trošku vyrovnali, ale furt nic moc teda. Holce, musíme říct, že s shaftem by mi to asi šlo líp. Ovšem taky jsou tady nějaké světlé momenty, kdy z nějakého důvodu dám absolutně nehorázný skóre. To jsem se tak nějak divil. Tyjo, zabil jsem tě, paráda. Takže... Tyjo, vás tady je zas. Pánové na holení, au. Já jsem asi prdeli. No tak ne úplně, ale jo. Dobrý, zabili jsme tě. Jej, to je ten, co mi udělal službičku menší, sakra. Proč asi beru ty... ...ripérky, ty seš debil. Kolik jich mám? 331 týho, já během jedinýho dne udělám pět repair kitů omylem, no omylem, spíš z nějakého důvodu, že jsem se zamiloval do tlačítka number one, takže asi tak. Sakra, pomož mu ty debile, chudák, se tu snaží, a já umřu, ano. Cože, já někoho zabil. Já fakt zabil. Jo, paráda. OK. Ještě jedna minuta. Tohle video bude mít skoro 35... No, to bude mít 100% 35 minut. Au. No, asi ho začnu nahrávat jen co udělám... Ještě mi se na malým účtě. Což asi bude třeba. Sakra, chcípni. A tamhle ještě jeden zmetek. Sakra. No, jsme v prdeli. Dobrý. Jo, tak mi ho dokonce zabili, paráda. Aspoň, že nám to s tím Thunderem celkem jde teda. Aspoň tak. Aspoň něco, aspoň nám to trošku s ním jde. Sakra. Au. Trošku zmrzáčenej. Sakra, já ještě sem lezu k tomu Thunderovi. Shaftovi. Ok, už jsem trošku mimo. No. 6 sekund do konce, paráda. A se udělám ještě tu
Aha, to je zajímavá radost. Ok, takže to bude všechno z toto videa. Uvidíme se asi u dalšího videa, které vlastně vyjde tak do 3 hodin. Zatím čau!